Vítám vás u dalšího dílu našeho investičního podcastu Cesta Rentiera. I uprostřed prázdnin pro vás máme investiční výhledy a podíváme se na to, jak se dařilo finančním trhům v minulém měsíci, měsíci červenci, a jak se díváme na ty měsíce následující. A můžu dopředu říct, že prázdniny zatím nepřekvapily a trhy jdou skutečně spíš takovým prázdninovým tempem, a víc se podíváme za chviličku. Moje jméno je Jiří Cimpel a tak jako vždycky v investičních výhledech je tady i náš analytik a společník ve firmě Dan Majstorovič. Ahoj, Dane. Ahoj, Jirko, dobrý den. Já už jsem řekl, že trhy byly spíš prázdninové, tak co to, Dane, znamená a jak vypadal ten červenec? Tak ten červenec toho krátkého měsíčního pohledu byl velmi zajímavý, protože na začátku vypadal... A teď jsem řekl, že byly trhy prázdninový, a mi řekl, že byl ten červenec zajímavý. On to zakončil prázdninově, ale celkově ten vývoj byl takový jako dynamický, bych řekl. Ve smyslu toho, že po těch spoustě měsících, kde jsme viděli významný růst na těch trzích, tak jsme viděli, že náběh toho měsíce vypadal chvílema optimisticky, ale zakončil vlastně v červených číslech, hlavně na takových těch hlavních indexech, jako S&P 500 nebo Nasdaq. Pokud se podíváme na ty indexy v těch grafech, co standardně se můžete podívat třeba na YouTube, tak uvidíte, že americký akciový index zakončil od začátku letošního roku na necelých 20%, takže i přesto, že ten červenec byl záporný, tak od začátku roku jsme poměrně významně v plusu. Obdobně světový index zakončil na necelých 17% a trošku zaostává ta Evropa, což není zase nic nenormálního, na 11%. Takže v tomto ohledu došlo k nějakému uklidnění. Ten červenec nepředvedl žádný významný růst jako ty předchozí měsíce. Naopak jsme viděli na těch hlavních akciových indexech, jako S&P 500, a ještě víc na Nasdaqu pokles. A na Nasdaqu byla možná jako zajímavost, že ten pokles byl až 5%, takže určitá jako korekce, můžeme říct. Když se podíváme na ten vývoj trhů akciových od začátku letošního roku, tak můžeme vidět, že většinu toho výnosu oni vlastně připsali v těch prvních 4 měsících. Pak jsme viděli takový zavlněný, přece jenom i v tom měsíci před minulý vlastně byl ten pohyb nahoru, a teď teda jsme viděli spíš takovou stagnaci. Je to normální na finančních trzích, nebo je ten letošní rok vlastně v tomto směru něčím výjimečný? Dá se říct, že je to v podstatě normální. Ono je to normální, protože ten trh se poměrně dlouhou dobu nadechoval. No a teďka přišel ten výdech v podobě té korekce, takže je normální, že ten trh potřebuje jít s nějakým rozumným tempem a občas si potřebuje odpočnout, a na to ty prázdninový měsíce jsou jedno. Já tohle si myslím, že je hrozně důležitý říct, jo, že prostě je běžný, že trhy někdy rostou prudce a někdy stagnujou a někdy třeba klesají. A že není vlastně přirozený mít představu, že když se říká, že akciový trhy rostou o 10% ročně, že to znamená 10% jenom 12 měsíci a každý měsíc uvidím ten růst o těch 1,7%. A bude to takhle vlastně vyhlazeně fungovat. Jo, tohle funguje u termínových vkladů, funguje to u spořících účtů, bohužel ale to nefunguje s 10% úrokem, ale s těma dneska 3%, možná někde 4%. Ale u těch akcí je opravdu typický to, že ten trh je vlnitej, že to prostě někdy prudce roste, někdy to stagnuje, a někdy skutečně ten průměrný růst přijde v pár měsících toho roku. Jo, kdybychom si řekli, že letošní rok uvidíme už jenom to, že bude trh stagnovat, tak budeme asi jako investoři za 2-3 měsíce takový mírně depresivní. Jo? Budeme si říkat, furt to jde do strany, nic se neděje, proč. Ale na druhou stranu bychom vlastně uzavírali ten rok na výnosu třeba na globálních akcích 16%, jo? Na amerických jsme říkali skoro 20%. No to je fantastický výsledek, velmi uspokojivý. Takže i kdyby ty trhy nepřinesly už ani procento, dokonce i kdyby třeba
o ty, když budu dát ty globální akcie, třeba ještě klidně o 6% klesly, tak vlastně výsledek toho roku, toho kalendářního roku, bude v podstatě velmi pozitivní. Samozřejmě, že musíme brát v kontext to, že se trhy vracely po nějakých poklesech, že jsme tady měli předtím dva roky, kdy trh klesal, pak že ten loňský rok ten trh už rost a vracel se zpátky na ty maxima, takže můžeme říct, že to není úplně ten průměr, protože tam prostě byly tyhle dva roky trošku takový ztracený, protože vlastně ten výsledek byl přibližně nula, takže bychom tam mohli mít akumulovaných ještě 20%, který nám přinesou, který teď ty trhy dohánějí, ale kdybychom se dívali izolovaně na těch 12 tisíců, tak vlastně i kdyby klesly, tak dobrý. Určitě. O to je možná zajímavější se právě dělat ten další vývoj. Na ten další vývoj, když se i podíváme na to, jak vypadají ty indexy od roku 2018, no tak zjistíme, že tady ten měsíční červencový výkyv vlastně ani nepoznáte na tom grafu. A v těch grafech můžeme často ukazovat vývoj akciového trhu od roku 2018, že americké akcie jsou na 140% plus. Obdobně je na tom světový index, který je o něco níž na 105%. Trošku zaostává ta Evropa na 56%, ale pořád se bavíme o poměrně významných číslech toho růstu. I přesto, že tady byl ten COVID, i přesto, že tady byl rok 2022, i přesto, že se bavíme o tom, že 2023 byl teda návratový, a nebo to, že dneska koukáme na korekci v řádech pár jednotek procent, který přišli po dlouhým, no, relativně dlouhým významným růstu od začátku toho letošního roku. A je dobrý si říct, že tady ty menší korekce v řádech jednotek procent, těch můžeme vidět několik v roce. Není to nic neběžného, tak jak si vlastně před chvílí říkal, tak ve finále to není to podstatné. To, že ten trh se vlní, je jistota, to je normální. Tak já věřím, že si té korekce ani většina našich posluchačů nevšimla, takže že spíš my o ní jako mluvíme a všichni se věnovali minulý měsíc mnohem příjemnějším věcem než sledování finančních trhů. Přece jsme v půlce prázdnin, tak kdo máme děti, tak určitě je to období velmi speciální v každém kalendářním roce. Dane, jak to teda vypadalo na tom trhu i u jiných aktiv? Aby jsme se nebavili jenom o akcích, tak jak na tom byly další třídy aktiv? Tak tam se relasoval poměrně jako zajímavý trend, a to třeba na nemovitostech, kdy když ty akcie šly do té korekce, no tak nemovitosti se začaly trošku zpamatovávat. A doplňme, že se bavíme o burzovně obchodovaných nemovitostech, to znamená o rejtech, nebavíme se o cenách českých rezidenčních nemovitostí. Tak je tady o akcí nemovitostní společnosti. A tam vidíme tu otočku, na kterou se už nějakou dobu čeká. Hodně mluvíme o tom, že je spojená s výhledem na úrokové sazby a ve finále i s konkrétním snížením úrokových sazeb. Zatím k němu pořád nedošlo ze strany americké centrální banky, ale ten výhled je relativně optimistický na to, že by se mohlo v tom letošním roce zvýšit a skoro to vypadá, že možná, pardon, snížit úrokové sazby a skoro to vypadá dříve než později. Takže to byl relativně pozitivní impuls pro tady to aktivum. Zlato se zatím pohybuje na podobných hodnotách, byl tam jiný růst za ten poslední měsíc. Pořád tady panuje určitý napětí z pohledu geopolitiky, pořád tady vidím nějakou nejistotu z pohledu vývoje těch úrokových sazeb, byť ten výhled se třeba trošku zlepšil, ale tady z té nejistoty toho, kam ten vývoj půjde, jak bude vypadat, zlato má tendenci tady v těch situacích těžit. A dluhopisy ty vyčkávají na to konkrétně snížení. Tady se docela dobře ukazuje, že mít to multi-portfolio diverzifikovaný z různých tříd aktiv, takzvaný multi-asset teda portfolio, může být smysluplný, protože prostě v určitých chvílích se daří jednomu a v jiných chvílích se zase daří tomu druhému a vzájemně se to doplňuje. Samozřejmě asi nebudu nikdy s tím namíchaným portfoliem v tom výnosu ze všech nejlepší, ale mám i tu jistotu, že nebudu v té situaci ani ze všech nejhorší. A právě ta
stabilita určitého průměru mi pomáhá vlastně vyhlazovat ty velké špičky nahoru. To bychom nemuseli, to bychom vlastně tam rádi i viděli, ale je to vlastně cena, kterou platíme, že nám to vyhlazuje i ty velké drawdowny, ty velké poklesy vlastně dolů, který to portfolio samozřejmě akciový třeba typicky umí dělat. Takže tím namícháním různých aktiv vlastně tak stáhnu trošku ten rozptyl těch nůžek, ve kterými ty výnosy lítají, zachovávám ten směr postupně rostoucí a myslím si, že pro řadu investorů dostávám potom portfolio, který tím svým chováním je výrazně přijatelnější. My tady třeba mluvíme o těch čtyřech aktivech, třeba taky typický portfolio, který využívá tenhle ten multi-asset, je třeba portfolio permanentní, který v tom originále vlastně používá po čtvrtinách mix vlastně akcí, dluhopisů, hotovosti a zlata. Jo, to jsou vlastně čtyři aktiva, který v tom portfoliu, permanentním portfoliu vlastně má. A má je tam přesně, protože se v každém tom počasí, na tom druhu, v každé situaci, každý to aktivum chová trošku jinak. A i dneska, když vidíme třeba na tom grafu od roku 2018, tak můžeme vidět, že dvě aktiva jsou na maximech, to je zlato a akcie. A dvě ty aktiva jsou níž. Oni není ani jedno v mínusu už od toho roku 2018, ale nejsou tím mínusem tak vysoko a to je právě třeba pohled na nemovitosti a třeba dluhopisy. A dá se vlastně potom podívat na to, že v okamžiku, kdy ten trh by se třeba otočil, tak zase můžeme vidět, že třeba ty dluhopisy to můžou kompenzovat, pokud půjdou sazby dolů, tak oni půjdou v těch cenách nahoru, kdyby třeba akcie klesaly a tak dále. Takže ten mix je v tomto směru velmi zdravý. No a Dané, když jsme teda zmiňovali že ten poslední měsíc byl takový, že ten trh šel spíš do strany, někde klesal, tak nevím, že jsme se o tom spolu bavili, že za tím poklesem stály vlastně hlavně ty Big Tech akcie. Je to teda nějaký začátek změny? Je to tak, že ty velký technologické firmy, které táhly ten trh teď nahoru, takže se něco mění třeba v tom? To samozřejmě nikdy s jistotou nevíme, ale proto bychom měli volit ty širší indexy, neměli bychom spolíhat jenom na ty big techy, protože to by se na první pohled mohlo zdát jako skvělý. Že? Doteď to byly hlavní tahouni těch indexů, díky tomu zásadně vyrostly. Na druhou stranu taky můžou relativně klesat. Ale to, co můžeme teďka vidět právě v této situaci, je to, jak ta diverzifikace i v rámci třeba toho akciového indexu nespoléhání se jenom na ty technologie nebo jenom na nějaký úzký index může pomoct, protože byť ty big techy šly dolů, tak ostatní společnosti, které se neřadí mezi ty big techy, šly zase nahoru, takže ten index podrželi. No a jestli je jejich výhled teď definitivní, tam je potřeba si říct, že teď probíhá výsledková sezóna za druhý kvartál. A reakcí tady na to, nebo minimálně zatím na první část těch reportů, zatím bylo odrapováno tuším jenom 40%, tak byl ten pokles. A je potřeba si říct, jestli to znamená, že ty firmy měly ztráty, nebo že jim tak strašně klesly tržby. Oni byli v zisku, oni měli zajímavé tržby. Ale to, co se zhoršilo, byl nějaký výhled těch budoucích zisků a tržeb, ale ne ve smyslu toho, že by nebyli ziskoví nebo neměli tržby. Jenom snížili, že ty tržby a ty zisky neporestou tak moc rychle. Bohužel to je nevýhoda těch big techů, který jsou poměrně hodně ocenovaný, těch růstových společností. Tak bohužel, když se tohle jim stane, že od reportu trošku horší výsledky, tak jsou za to obvykle víc potrestány tímhle s tím poklesem, než to třeba skutečně odpovídá té realitě. Jo. No a Dané, my jsme se bavili o tom, že máme takovou zajímavou zkušenost. Když se bavíme i o tom, o strategii, už jsme tady mluvili o tom, že ten trh je hodně volatilní v krátkém horizontu, že bych se choval různým způsobem a tak dál. A že na tom delším horizontu se hodně tyhle ty vlny mají tendenci vyhlazovat, nebejt vlastně už tak velký ty propady, nebo minimálně ne, opticky už nejsou tak velký a tak dál. A že vlastně většina těch investorů, nebo minimálně investorů, s kterými my pracujeme, mají ty dlouhý horizonty.
Jo, typicky ten investor neinvestuje na měsíce nebo na rok, na dva. Tam se spíš bavíme o tom, že by spekuloval na tom, že se něco pohne, měl nějakou svoji tezi, kterou si chce uplatnit. Ale většina těch našich klientů z řad třeba podnikatelských rodin investuje s tím horizontem, že třeba budujou majetek, který chtějí postupně čerpat třeba v podobě renty, nebo budujou třeba mezigenerační majetek a tak dál. Tak já vlastně v reálu občas vídám situaci, ve který ten investor dává pozornost spíš na ty krátkodobé věci nebo na takový jako technický faktory toho té strategie, než na to, aby se soustředil na to, co je vlastně z pohledu dosažitelnosti toho výnosu mnohem důležitější. Jaká je zkušenost tvoje? A my jsme se o tom bavili, že jsi měl i praktický příklad, tak jestli můžeš to zkusit trošku rozvíst. Já vidím velmi často podobnou situaci, ať už u našich investorů, tak i u některých hodinových konzultací, když mám možnost se bavit s některýma, buď to potenciálníma klientama, nebo klientama, který úplně nespadají objemově do naší kategorie. A to je to tak, jak říkáš. Oni na to koukají hodně z té druhé strany, jdou na to spíš od toho hospoda, od té technické věci, to znamená řeší, který nástroj je teda nejlepší. Jo? Jaký to ETF, nebo jaký ten fond, nebo jakou tu akci si mám koupit. A trošku se z toho vytrácí to hlavní, takový to důležitý, ta dlouhodobost ve smyslu toho, čeho chci dosáhnout. No, co potřebuju dosáhnout, a měl bych si začít vybírat podle toho strategického rozložení. To znamená, když vím, čeho chci dosáhnout, tak vím, jakýho výnosu na to přibližně potřebuji dosáhnout. Nutně to, velmi často se můžeme dozvědět to, že já nemusím podstupovat tak obrovský riziko, protože už mám nějaký majetek za sebou, stačí mi podstupit menší riziko a na základě toho si to můžu přizpůsobit. A jde mi o to nejdřív určit ze zhora toho, co vlastně potřebuji. Podívat se na to, kolik potřebuji akcí, kolik potřebuji dluhopisů, kolik potřebuji nemovitostí, kolik potřebuji hotovosti pro svoje fungování. A potom teprve si mám jít dál, hloubš, ve smyslu toho, že si mám říct, tak čím naplním ty akcie? No a tohle je, ještě bych k tomu doplnil, že tohle je samozřejmě tvůj pohled z toho hlediska třeba portfolio managementu, ale u mě potom třeba ještě z pohledu toho celkovýho plánu je vůbec potřeba si položit otázku, proč vlastně. Proč nevezmu těch svých, a teď si doplňte každý svůj částku, 10 milionů, 100 milionů korun a neutratím je za něco, jo, když mám 10 milionů, tak si můžu prostě udělat radost, koupit si cestu kolem světa, nebo možná několikrát kolem světa, jo, můžu si vylepšit bydlení, můžu si pořídit auto a tak dál. Proč tyhle ty peníze nepoužiju na to, abych je teď aktuálně použil pro zlepšení svého života, ale chci je odložit na nějakou budoucnost, nechat je někde pracovat, tak proč to dělám? Jo, dělám to s cílem toho, že mi ten život zlepší třeba v budoucnu víc, jo, že si budu moct dovolit víc za toho pořídit, nebo že mi ho zlepší tím, že mi ponesou třeba pravidelný příjem v podobě renty a tím získám nějaký průběžný čas, který můžu věnovat věcem, které jsou pro mě milejší. Nebo jsou to prostě peníze, které mi udělají víc radost, když jednoho dne budou moct třeba použít moje vnoučata nebo pravnoučata pro zlepšení kvality svého života nebo pro to, aby mohli vystudovat školy, které chtějí a tak dále. Je to vlastně cena nějakou, kterou teď platím. Cena, kterou platím tím, že, ty peníze teď nemůžu použít a za to, že jednoho dne přinesou ten efekt, který chci. A tohle, když vlastně si dobře nadefinujete, tak často zjistíte, že opravdu ten horizont je velmi dlouhý. Jo? Že když řeknu, chci z toho čerpat průběžnou rentu, tak si asi neřeknete, chci čerpat příští dva roky. A řeknete si, dobře, chci čerpat třeba do konce života. A možná mám vizi i toho, že by mohli děti jednou pokračovat v tom čerpání a čerpat ji třeba do konce svého života. A najednou i ve věku 60 let mám před sebou horizont na vlastním životě, teď
otázka, 20, 30, 40 let, je to otázka odvahy, jakou budete mít. A můžete k tomu přidat dalších 40 let, který to pak jednoho dne můžou čerpat vaše děti, a možná, když je ten majetek dostatečný, tak to může být dalších 100 let, který pak můžou čerpat další generace. A najednou se na to portfolio budete dívat s jiným pohledem, protože při pohledu na portfolio, který má trvat 100 let, není tou zásadní otázkou, jestli mám koupit fond, který kupuje 500 největších amerických firm. Jo, jestli mám koupit od iShare S&P 500, nebo jestli mám koupit MSCI World. Jo, ta otázka bude spíš směřovat k tomu, jaký typ aktiva mi dokáže na tomhle horizontu ty peníze reálně ochránit, který je dokáže reálně ochránit před inflací, který je dokáže reálně ochránit před tím, že po půlku nepřijdu, protože prostě mi je nikdo nesplatí třeba, protože prostě firma, která, já nevím, jo, se nikoho nedotknu, jo, má úžasný podnikatelský plán na tom, že bude prostě vyrábět akvárka, který budou se sklem z diamantů prostě, jo, tak jestli tahle úžasná česká firmička, který teda, když teď půjčím za fantastický úrok 10%, tady ještě třeba za těch 100 let bude, jo, nebo dobře, ono stačí, jestli tady bude za těch 5 let, kdyby mají vrátit ty moje dluhopisy. Tak tohle je podle mě pak mnohem důležitější otázka, která už ale vlastně pramení z toho, když si dokážu definovat ten horizont a tu dílku. A taky vidím v praxi, že to téma, se kterým často ten investor přichází, je téma, mě tu nabídli tohle, je to dobrý, mám si to koupit? A já teda se vždycky jako zastavím a ptám se dál. No, říkám, dobře, to je, jestli to je dobrý nebo ne, otázka jedna, ale proč vlastně nad tím přemýšlíte? A měl jsem takový jenom zážitek čerstvý s klientem, a kdy přišel a říkal, mě tady nabídli teď, že bych mohl koupit byt SKI za 8 milionů korun. Tak přemýšlím, jestli to mám koupit. A jsem říkal, a on říkal, na tom přece neprodělám. Říkal, tak na investici do nemovitostí asi neprodělám. A to je v dlouhém horizontu, no, asi ne. A pak jsem říkal, a vy to chcete? A on se zarazil, zamyslel a říkal, no to ne, já nechci žádný starosti, já už chci mít klid. Já jsem si říkal, a tak proč nad tím přemýšlíte? A říkal, protože mi to nabídli, tak nad tím přemýšlím. Setkáváš se s tím, že jako lidi často jako a přijímají nabídky na různé investice, aniž by si je třeba vyžádali, a ještě mají tendenci, možná ze slušnosti, možná právě z takového toho FOMO efektu, jo, fear of missing out, z toho, že mi uteče nějaká příležitost, tak ještě jako se nad ní zamyslet, analyzovat, jestli je jako dobrá. Potkávám se s tím a je to přesně o tom, že to je ten druhý přístup. Když na to půjdu od toho zora, když budu vědět, jak jsi říkal, proč to dělám, tak vím do velké míry, co od toho chci, a měl bych si vybírat. A přesně bych si měl potom pokládat ty otázky, tak jak jsi se ty zeptal, jako chci to, potřebuju to, je to nutné do toho mít. Protože tomu, že vás někdo bude oslovat s nabídkou, tomu se nevyhnete. Když budete mít čím větší majetek, budete mít tím víc těch nabídek, vám pravděpodobně bude přistávat na stole. O to víc vy musíte být schopný si vybírat a musíte vědět, proč to chcete, co chcete a jestli vám to zapadá. Protože pak si reálně můžete strašně ulevit, když si tohle nastavíte vnitřně a budete si schopný tady tu otázku ideálně třeba i sami položit, tak zjistíte, že většinu z těch produktů, které jsou vám nabízeny, nepotřebujete. Že si vystačíte s tím, co třeba už máte dneska nějakým způsobem nastaven, nebo budete se držet toho svýho plánu. A nebo přijde nějaká zajímavý produkt, který se vám do toho bude hodit. Ale už vy víte, že se do toho hodí. Vy jste si ho třeba vybrali z té nabídky, kterou máte. Ale nemělo by to být určitě naopak. Takže potkávám se s tím. Velmi často mi přistává e-mail právě s dotazem na to, nabídli mi tady strašně zajímavý dluhopis, vypadá to pěkně, ten projekt jsem i naživo viděl. No, bohužel většina tady těch projektů, byť se nám můžou zdát krásně, třeba nevyjdou. A je otázka toho, jestli
v rámci ochrany těch peněz, protože primárně se budete bojit o tom, že chcete, aby ten majetek nejenom rostl, ale aby i přetrval, aby mohl tady být dlouhodobě pro vás, možná pro vaše děti, pro děti vašich dětí. No a v ten moment byste měli být velmi kritičtí k tomu, jestli jste ochotni postoupit riziko toho, že o ty peníze můžete úplně přijít. Zároveň je taky dobrý říct, že není důvod v portfoliu nějakou takovouhle agresivní složku, jako nějakou sázku na něco nemít, ale měli by to být postavený nějaký strategii. Měli byste si být schopný říct, dobře, je tady 10% mýho majetku, který jsem ochotný třeba riskovat v nějakých projektech, tam si můžu vybírat tyhle ty zajímavosti. Nejhorší, co se stane, že prostě přijdu o těch 10%. Tak já asi nepřijdu o všechno, tak když přijdu o půlku, tak jsem minus 5% a dokážu to dohnat zbytkem portfolia. Tak když si to shrneme, tak co si z toho vlastně vzít, tak platí to, že vždycky jako důležitý byste měli začít tím, proč chci ty peníze dávat stranu. Proč je teď nechci utratit, ale proč jsem ochotnej si tu jejich, ten jejich přínos vlastně odložit. Takže proč a definice nějakého vašeho cíle a účelu vlastně, co s těma penězma chcete jednoho dne dělat. A taky dobře se zamyslet nad tím, jestli ten budoucí přínos je pro vás větší než ten, který byste z toho třeba mohli získat teď, protože někdy můžete zjistit, že je možná lepší je radši utratit, než je odkládat třeba na nějaký nekonečno. Takže proč? Pak přemýšlíte nad tím, jak, a to jak v tomto případě znamená definovat nějakou základní strategii. Nezamýšlejte se v první fázi nad produktama, ale nad tou strategickou alokací. Chci tam akcie, chci tam dluhopisy, chci tam nějaký podíl hotovosti, jakou budu potřebovat likviditu, kdy si potřebuji sahat na jaký peníze, jaký můžu nastat nečekaný situace. Podle toho vlastně vám vzniká nějaký mix těch strategických aktiv. Ale nemusíte řešit, jaký produkty, řešíte jenom, jakou kategorii těch aktiv v tom portfoliu potřebujete. No a když víte, proč a jak, tak pak teprve je na čase se podívat na to, co. Co do toho portfolia zařadím, jaký ty aktiva nakoupím, jaký konkrétně fondy, akcie, kam dám tu hotovost, kde koupím dluhopisy, jaký nemovitosti, jakým způsobem. A je to až tahle fáze, protože v této fázi už víte, že máte třeba nějakou částku, řeknu 100 milionů korun a víte, že třeba chcete mít 60% v akcí, tak víte, že máte 60 milionů na to, abyste je rozprostřeli do akciového portfolia. A řeknete si, že chcete mít třeba 20% v nemovitostních akcích, tak hledáte, máte 20 milionů na to, abyste přemýšleli nad nemovitostma. Chci je fyzicky, chci je burzovně, chci nějaký fondy, jo, a máte tam 10 milionů hotovosti, vybírám jak hotovost a máte třeba 20 milionů v dluhopisech, tak hledám ty dluhopisy. Je to mnohem jednodušší a řešíte jedno konkrétní téma. Takže nejdřív proč, potom jak a zakončíte tím co. Tak využili jsme ten letní okurkový speciál trošku k tomu, že jsme i na ty výhledy vložili i ten náš pohled na strategické plánování a alokaci. Doufám, že to bylo pro vás užitečný. Dane, děkuju za účast a za přípravu podkladů na dnešní výhledy a my se budeme zase těšit brzo, nejpozději za měsíc u dalších investičních výhledů na viděnou nebo naslyšenou. Díky, na viděnou.